tady máš... Že vypadám jako staří. A já nechci vypadat jako Ty staří. máš zelený oči, jo? Jo, váš nemám. Aha, ukáž. No jo, taky zelenočný. Staří. Vypadám jako staří. No, ty si to se hele, tady máš. Já... A nejlepší na tom, že jsem tam nepsal jakou barvu mám. Doufám. Jenom to byly. Hele, podívej se, kde máš tady oči. Něco. A normálně je máš tady v půlce obličeje. Měl být tady. Aby ti zbylo místo na vlasy. To je taková základ. Super. Já si to budu nechat tu pastelku. Tak. Co dál? Takové. To bude dělat nebudu, pořád se mi to nedá. Ukaž tenhle. To mě nedodělal, člověče. To je dobré, když přiděláš vlasy, tak se to zvýší, je to v pohodě. No, Nelíbí se ti to? Jsi jako umělec, který se nachází. Můžeme vyhodnotit, který tě víc podobný. Ale rádi nekdo se do zvětšovacího. Tohle, víš? Víte, Fakt?